Budeš kvíčet jako prase. Chcípni, parchante! Díky pánům, náš zachránce. Jste volní. Jak se ti odvděčíme? Co dělá salamandra v bažinách? Založili si základnu ve starém táboře nelidí. Jsou jich mraky, budeš na ně potřebovat armádu. Pokud tam vlezeš sám, bude to sebevražda. Děkuji. Jsme volní! Jsme volní! Jsme volní! Kidmil, vlku, rád tě zase vidím. Jak to jde? Dusíme se v řetězech lidských otrokářů. Ušetři mě své ideologie. Dělal jsem si legraci, i když na tom něco pravdy je. Odrazili jsme řád na blatech a pomalu vycházíme z lesů.
V otevřeném boji nemáte naději. To ukáže čas. Už je pozdě ustupovat. Co tu děláš? Proč nejsi u svých? V druidském hájku se mi dobře myslí a plánuje. Výprava do vizi mi představuje zbytečné riziko. Část komanda už je ve městě a plní tam jeden úkol. Proč tak nenávidíte lidi, Jevine? Proč? Předpokládám, že ti nejde o ideologii. Chceš slyšet nějaké temné tajemství, které skrývám hluboko v duši? Předpokládáš správně. Odpovím ti na tvou otázku, když ty odpovíš na mou. Souhlasím. Kdysi jsem žil ve městě mezi lidmi. Respektoval jsem všechny jejich idiotské zvyky a zákony. Nechal jsem se asimilovat. Žil jsem tak dlouho. Nechal se podvádět, okrádat a být. Necítil jsem k lidem nenávist. Myslel jsem si, že já jsem lepší, že lidé prostě nedokážou ovládnout své slabosti. Okrádali mě 3x častěji než jiné. Na dveře mi fekálie mi psali rasistická hesla. Pár let jsem přemýšlel, jestli nedělám něco špatně. Jestli jsem neudělal nějakou chybu. Co dělat, abych žil klidně a spokojeně? A víš, co jsem pochopil? Ne, ale ty mi to určitě řekneš. Že já nic špatně neudělal. Od samého začátku jsem obelhával sám sebe. Tak jako měsíc nikdy nedohoní slunce, ani lidé se nikdy nezmění. Pořád zůstanou egoističtí, závistiví, pořád se budou bát všeho, čemu nerozumí. Pak už to šlo rychle, ale to je jiná historie. Rozumím. Přizpůsobil se s lidem. Rozhodně ne. A ty, zaklínači? Kdo vlastně jsi? I ty jsi na vlastní kůži zažil lidskou hloupost a nenávist. Necítím k lidem opovržení. Nekoukám na ně zhora. Lidé jsou, jací jsou. Nebudu je měnit ani s nimi válčit. Právě naopak. Přizpůsobím se. Evoluce je vina. Neuraz se, ale evoluce nemá místo pro sterilní mutanty. Promysli si to, Geralte. Proč tak nenapřed odpověd? Když necítí pár, ne. Že já pořád Myslím, že se pokoušíš o nemožné. Elfové se podle mě od lidí skoro neliší. Nerozumím vám, nelíbí se mi vaše arogance. Sníte sen o dávných dobách, které se nevrátí. Ať už zabijete douanů, kolik chcete. Uvidíme. Proč tak nenapřed Jsem vyhnanec stejně jako ty, Jevine. Chápu tě, ale nehodlám z toho důvodu vypalovat lidské vesnice. Jsem rád, bílý vlku, že rozumíš. Máš pro mě práci. Dokonce takovou, která se netýká boje za svobodu. Pokud chceš pomoc. V kanálech pod Vizimu leží trosky staré elfí svatyně. Podle našich informací v ní nějaký čas žila Lara Doren. Kdo? Jestli nám pomůžeš, dozvíš se všechno. Každopádně jsem tam poslal oddíl a nemám od něj žádné zprávy. Bojím se, že se něco stalo. Mohl bys to prověřit? Snad jo. Výborně. Vyprávěj mi o Laře. Lara Doren Epsadl byla elfí čarodějka. En Savern, vědoucí. Jedna z nositelek En Ishaer, starší krve. Co je záhada i pro nás elfy. Lara se zamilovala do lidského čaroděje, Krenegana Zlot. Ostatní lidé to nestrpěli a začali je pronásledovat. Žádné prosby neobměkčily tvrdá srdce nelítostných douanů. Když Lara prosila o slitování, ne pro sebe, ale pro své dítě, a chytila se dvířek vozu,
Na královský rozkaz jí zbrojno šťal mečem a useknul jí prsty. Když v noci udeřil nejtuší mráz, Lara vydechla naposledy. Tam na kopci uprostřed lesů porodila dcerku, kterou chránila zbytkem tepla svého chladnoucího těla. Všude kolem řáděla sněžná bouře, ale na kopci zázrakem zavládlo jaro a všude vykvětly fejnved. Od té doby ty květy rostou pouze v dol Blatana a na vrchu, kde Lara vydechla naposledy. Byla výjimečná. Její ztráta se nedá popsat žádným existujícím jazykem. Zbohem. In velc tredekemu en kerme. Kedmil, vlku. Zbohem. Hierofant hledá nové kandidáty na druidy. Poslouchám. Lidi tvrdí, že vetřelce spalujeme v proutěných plecích. Víš, že upíři a flederové se bojí česneku? Kruh moci zúrodnil půdu. Ve městě prý řádí nějaká nákaza. To je daní z civilizace.